Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám v galerii U Kalicha v Drahanovicích. Je neděle velikonoční a vy posloucháte a jste přítomni při prvním dílu talk show Domácí hosté. Domácí hosté znamená, že tady budeme mít vždy jednoho domácího hosta, bude to nějaká osobnost z Drahanovic nebo okolí Drahanovic a pak tady bude jedna osobnost mimo drahanovická přes Polní. Máme tady dneska dvě úžasné dámy, se kterými já jsem měl tu čest nějakým způsobem se setkat, spolupracovat. Obě to jsou umělkyně, obě to jsou svým způsobem taky pedagožky. Já tady vítám hudebnici, učitelku základní umělecké školy v Litovli, pobočky v Drahanovicích, paní Jiřinu Janečkovou. A podobně můzami posedlou moji milou kolegyni divadelní, filmovou a televizní herečku Pavlu Dostálovou. Moje jméno je Zdeněk Vévoda a jsem z Drahanovic. Tak a já bych teď už přikročil k prvnímu tématu nebo k první otázce. Když jsem si tak přemýšlel o tom, o čem se spolu dneska budeme bavit, tak vlastně mi došlo, že vás obě dobře znám, ale zároveň o vás možná spoustu věcí nevím. Takže kdybych parafrázoval název filmu Woodyho Allena, bude to takové vše, co jsem o vás kdy chtěl vědět a bál jsem se zeptat. Takže... Oje. Ještě, že jsme v kostele. Takže první otázka bude pro vás obě stejná a budu se ptát na vaši profesní cestu. Jak jste se dostali k tomu, co dneska děláte? Kde vás něco tak jako popadlo v tom dětství nebo v pubertě? Kdy jste se rozhodli, že budete dělat to, co děláte? Jiřino. Kdy to přišlo? Já nevím, kdy to přišlo, prostě žila jsem v rodině, kde se celkem hrálo na klavír, tatínek byl muzikant, v rodině ta muzika nějakým způsobem fungovala, ale na opravdu amatérské rovině, tak jsem začala tady v Drahanovicích navštěvovat klavír, ale myslím si, že s tím klavírem mě tady nikdo ani nezaznamenal, protože tady žádné takové koncerty, besídky se nedělaly. To spíš mě mohlo být vidět třeba s červeným šátkem při nějaké té velké oslavě revoluce a podobně, tak tam jo, tam mě to šlo, to jsem to... A, no ale to byla ta doba, prostě tak jsme v tom jeli všichni. No a potom teda já ani nechápu, jak se to stalo, ale zřejmě moje paní učitelka Vítězová, která mě tady učila na klavír, mě dala najevo, že bych mohla v tom studiu pokračovat na konzervatoři. Absolutně jsem neměla ponětí, co to znamená, ale kývla jsem, velká naivita. Takže kývla jsem a šla jsem ke zkouškám, zjevně, asi to nebylo úplně blbý, ale prostě jsem nějakým způsobem prošla, nicméně přijata jsem nebyla pro velký zájem, jak už to tak bývá. No, ale bylo mi nabídnuto studium na varhany. Takže aniž bych tušila, jak vypadají varhany, jak se na to hraje, jak to vůbec, co to obnáší, tak jsme na to prostě kývli s maminkou, jako kývli jsme na to. No a pak to začalo, prostě přijali mě do Kroměříže, úžasné zážitky, ale prostě tvrdá cesta. Bylo to pro mě náročné, protože my spolužáci hráli Chopiny, Dvořáky a prostě ty velký kusy a já jsem se učila prstové a pedálové cvičení, opravdu od piky a
Bylo to docela, jak bych řekla, jestli jsem měla nějaké sebevědomí, tak tam teda spadlo, ale opravdu na bod nula, možná ještě trošku zamrzlo pot. Takže to byly začátky, no a pak jsem to vystudovala, jako jo, zvládla jsem to všechno, no a pak jsem po škole začala fungovat na základní umělecké škole v Litovli. A no a po mateřské, ale to už jsou daleko teďka asi, pak už teda jsem hledala, jak to ukočírovat s dětma, takže se to rozšířilo i na Drahanovice, ale to si myslím, že ještě k tomu se dostaneme. Jiřo, prosím tě, varhany. Varhany. Kdy jsi naposledy hrála na varhany? No tak podívej, na ty opravdu, ty, na královské s těma píšťalama, tak to fakt je dlouho. To je dlouho, to už budou leta. Ale jako při mši svaté, což teda jsem praktikovala docela asi 17-18 let a ještě občas, když je potřeba, tak skočím, tak letos o Vánocích, nebo na Štěpána jsem hrála. A jenom ještě poslední otázka k tomu, jak je teda náročná hra na varhany, kdybys to měla přirovnat k tomu, třeba, jako řekni, já jsem úplně neználek, jo, a dneska tady budu furt vystupovat v roli takového, že zvědavej invalida Jirka Karásek z Cimrmanu, jo? Mě by zajímalo, kdyby tady seděl nějaký třeba žák druhého stupně, rozhodoval se, že bude chtít jít na konzervatoř a třeba hraje na piano, tak jaký je rozdíl mezi hrou na piano na varhany? Tak v té technice lehce rozdíl je, opravdu v tom úhozu, ale co je zásadní, že ještě hraješ nohama. A tam opravdu, jestli má někdo problém koordinovat pravou, levou ruku, tak tam je to ještě znásobeno dvěma, protože to též ještě děláš nohama a opravdu party třeba Johanna Sebastiana Bacha tě opravdu nešetří. To, co hrajou ruce, hrají i nohy. Takže v tom je to docela jako náročné. Ale myslím si, že ano, kdo umí zahrát na klavír, tak při troše, řekněme, nějakého výcviku určitě by byl schopný se na varhany naučit. Moc děkuju. Prosím. A přejdeme k Páji, která si zatím tady mohla rozmyslet, jak vlastně vypadala ta její cesta. Tak Páji, jak ty se k tomu dostala? Já jsem to vůbec nedělala, já jsem si to nerozmýšlela, protože jsem fascinovaně, jako jsem si představovala svoje nohy u varhan a dopadlo by to fakt tragicky. Takže to jsem si nerozmýšlela. No hele, moje cesta k divadlu a k hraní byla asi od, já nevím... Já co si pamatuju, tak jsem všechny svoje sestřenice, bratrance a sestry nutila se mnou hrát vždycky divadlo doma. A když to všechny přestalo bavit, tak jsem zvládla zlatovlásku úplně sama. Vybírala jsem za to i 5 korun, co si pamatuju. Rodiče se na to museli dívat a myslím, že máma usoudila, že bude dobrý tenhle jako druh energie investovat někam, kam, kde to třeba bude dávat nějaký smysl v nějakém kolektivu, abych se naučila dobře vystupovat, mluvit, abych se nebála, abych byla komunikativní, což jsem asi vlastně byla, ale nějak to jako zužitkovat, takže mě přihlásila do dramaťáku. No, chodila jsem do dramaťáku a pak už je to klasická cesta. Pak už z dramaťáku jsem chtěla na konzervatoř, to jsme nakonec přeskočili, že, já už jsem to říkala několikrát někdy, že jsem měla jako velmi divokou pubertu, takže mi bylo... No, jako promiň, já ti do toho vstoupím, pak je to klasická cesta, myslíš ten pajdák v Přerově teda? Jako? No ne, tak já myslela Damu teďka, no ale ano, já jsem to vzala jako oklikou přes pajdák, který byl, ale teda dneska jsme se zrovna tom bavili, zrovna měla po cestě sem, že, nebo na zahrádku, nevím, že já bych tu střední neměnila, jo, že pajdák v Přerově, já jsem, pardon, ještě přeskočím, mě trošku urazilo, že jsi mě nazval hostem, já jsem taky skoro domácí, já jsem z Olomouce totiž původem, takže to se mám kousíček, tak se cítím jako domácí. No, takže jsem chodila na Přerov, do Přerova na školu a to byla taková jako velmi umělecky smýšlející, že to bylo jako hrozně fajn ten pedák. No a konzervatoř jsem teda vynechala a pak jsem se přihlásila na Damu a naštěstí to vyšlo na poprvý a chodila jsem na Damu, úplně jsem jí podle mě proflákala, teď bych to dělala úplně jinak tu školu. Víte co, já teď třeba chodím do fitka, abych jako nebyla úplně, abych se cítila líp. A ve škole jsme měli tréninky 3x týdně zadarmo a my jsme na ně prostě nechodili. Teďka bych tam hrozně chodila na takový věci. Co jste dělali? Proč jste nechodili na tréninky? Zdendo, ty se fakt ptáš blbě.
takhle. Mě to zajímá. Divadelní akademie muzických umění a mám pocit, že studenti muzických škol mají pocit, že ta muza je posedná jenom, když jsou jako pod vlivem. Takže se chodil do hospody prostě, no. Ale pozor, zase jako na vaši obhajobu, já jsem nedávno vedl rozhovor s herečkou Míšou Rykrovou a bavili jsme se o nahotě. A počkej, ale to jsem... Proč to to jsem, moment, to jsem úplně odběhl. Ne, ona teda říkala, že nahota je kostým a my jsme jako, to je seriál, který je takový, jako řekněme, lehce, no to téma, no to máš uher a no k tomu se dostanem, jo. Ale říkala mimo jiné taky to, že oni ti herci jako nejsou horší a že oni nejsou, že tolik jako nechlastají, nebo pardon, že akorát je na ně víc vidět, jo, ale že jsou jenom odrazem společnosti. Ne, hele, zrovna jako, nevím, ne, jako neumím to posoudit, mám pocit, že jako obecně, jako herci jako pijou, jo, ale ne nějak, já to nechci takhle jako nějak dávat. Já jsem jako, se k tomu ani nechtěl dostat, jo, takže. Ne, ale tak když se ono zase jako nějaký ventil toho, jak pořád přeskakuješ ve všech těch charakterech, tak chápu, že to někdo takhle má. Já nepiju jako vůbec skoro, já si dám jednou za rok, tak je co říct. A i na té škole jsem to neměla, ale byl to nějaká vlastně... Jako, ta škola totiž funguje tak, to si málo kdo třeba umí představit, tam není jako rozvrh od do, že byste šli na osmou a ve tři mohli jít domů. Tam dokud nemáte hotovo, tak tam jste. Jste tam prostě většinou osmá večer je nejdřív, kdy se chodí domů. A často jsme na té škole spali na těch učebnách, aby jsme ty věci udělali, takže vždycky po té práci se šlo sednout jako a vyventilovat se, vypovídat se. Ani to nebylo vlastně o tom jako pít pořád, ale... Ten čas jsme trávili hodně dlouho do noci, no a pak se ti ráno prostě na trénink nechce. Jako. No jasně. Ne, to je výborný, že tohle říkáš, jak to studium probíhá, protože já bych byl fakt rád, kdyby ten podcast byl i takovým zajímavým poslechem pro děcka, který se rozhodují, co by chtěli dál v životě dělat a mají skvělou možnost si tady vyslechnout takovýhle osobnosti, jo, z tuhle praxi, který ještě dokážou popsat to studium. Konzervatoř nebudeme rozebírat. Předpokládám, že bychom se drželi zhruba tak, jako ve stejných. Ano, ale já jsem asi žila v nějaké jiné sféře, mně se to absolutně netýkalo. Což jsem se probudila asi v 5., 6. ročníku, že i tyto věci se dějí, ale mě to nějak míjelo. Já asi jsem se ochudila. Ne, no, proč to ne? Se úplně motáme kolem tématu, který podle mě vůbec není podstatný. Jasně, pojďme dál, vůbec nevím, proč jsme k tomu sklouzli. Pavli, já bych chtěl ještě, protože já to nějak vím, ale možná diváci tady neví, kterými divadly ty jsi prošla. Vím, že tam bylo angažmá, to bylo asi nejdelší. Další angažmá? To bylo jediný angažmá. Jo, jediný angažmá. Mm-hmm. No tak, jestli bys to já dokázala jsem, nějak zhrnout. Já jsem po škole odešla, nebo já jsem ještě pak studovala režii a v půlce té režie jsem byla na konkurzu do divadla, kde jsem se to jenom chtěla vyzkoušet a vyšlo to v divadlo Arena, což je ostravský divadlo, komorní scéna, Arena se to jmenuje a já jsem měla strašně štěstí, že jsem tam byla v době, kdy to divadlo bylo jako odborníky určeno za nejlepší divadlo v České republice, takže tam se opravdu to divadlo dělalo hrozně poctivě, hezky, jako jsem byla, jako byly to hrozně hezký zkušenosti, já byla jsem tam 5 let, ale byla to Ostrava a úplně na rovinu pro mě Ostrava jako na život není. To město má svoje kouzlo, je strašně kulturní v současné době, ale já jsem tam nebyla šťastná, takže já jsem prostě z Ostravy utekla a utekla jsem do Prahy, kde jsem měla vlastně kamarády ze studií a ty vazby mnohem silnější. No a tam už jsem jenom hostovala v divadlech, jako je Švandovo divadlo, Divadlo na Vinohradech, teďka jsem v divadle Kalich, teď tam nebo hostuju, budeme tam zkoušet novou věc. No a to je vlastně z těch jako známějších divadel všechno, pak jsou taky ty alternativnější, jako Divadlo na Cucky. Pozor, Divadlo na Cucky tady má určitě fanouškovskou základnu, si myslím. V tom případě já si nemůžu odpustit, že ty jsi byl hlavní herec Divadla na Cucky. My to jsme se Zdendou, já to musím, pardon, já to na něj musím prásknout, ale a to je jako pravda, já strašně ráda vzpomínám, jako pro mě jedna z nejzásadnějších her, kterou já jsem kdy hrála, bylo Fernando Krap mi napsal dopis. Ačkoliv na ní zase nechodilo tolik lidí a nehrála se podle mě tak dlouho, tak já tu hru miluju. A já jsem hrála hlavní ženskou roli, no a Fernanda Krapa, hlavní mužskou roli, hrál právě Zdenda. Takže já to strašně ráda vzpomínám. Nebudeme o Krapovi moc mluvit, no. Tam byl takový dechberoucí finále, při kterým proběhlo něco, co jako já jsem dělal na jevišti jenom s tebou v životě.
nechám diváky si jako domyslet, nebo... Ne, nechej, prostě... Já mám no tak to řekni, no. Mám tady kluka teda, jo. No, a... už je to pryč. Líbali jsme se tam. No to hrozně dojemný, všichni... Ještě, mnohem hezčí, ale bylo, že jsme se líbali a pak jsme přestali a dali jsme si radši cígo na tom jevišti. To bylo tak. Hezký. A teď bych teda přešel k další otázce, když jsme u divadla na Cucky, i když jenom tak okrajově, tak Cucky mají takovou výsadu, že nevždy hrají jenom ve svém sále, ale někdy se hraje i mimo sál. A teď zrovna ty hraješ s Viktorem Kuzníkem v inscenaci Vstup zakázán, který se částečně odehrává v divadle na Cucky a jedna polovina se odehrává v bývalým protiatomovým krytu v Bezručových sadech. Máš kromě Cucek ještě zkušenosti odjinut s nějakým hraním v nedivadelním prostoru? Jak tě to baví, jak tě to nebaví, čím je to zajímavý? Mám, já hraju, to je divadlo Pomezí se jmenujou a to je takzvané imerzivní divadlo, kde je divák součástí, jakože to interaktivní v podstatě a my máme jedno představení, kdy hrajeme. V podstatě je to jeden herec na jednoho diváka. My jsme rozmístění herci po různých kavárnách a ulicích v Praze na Vinohradech a divák přijde do toho divadla, dostane deník, kde se je to v podstatě taková uniková hra trošku. Tam se dozví, co je, kdo je za postavu a je tam napsáno, běž, máš teďka rande z internetové seznamky tam a tam do té kavárny jako z Tindru. A tam přijde, tam sedím já a bavím se s ním jako je, ahoj, my jsme se potkali na Tindru a tak se bavíme. On pak jde dál, někde si něco poslechne, někde si něco přečte, potká se s jiným hercem a postupně zjišťuje vlastně, co je za součást příběhu. A tak tady v tom hraju a mám to je to teda extrémně vyčerpávající, jako extrémně, protože já tam hraju takovou jako trošku potvoru, která podvádí svého partnera a musím to konfrontovat s tím divákem, který je jako sourozenec toho partnera, takže se ho zastává a já musím jít do protivky a dozvídám se tam strašné věci, někdy jsou na mě fakt jako hrozně zlí ty lidi a já chodím úplně vyčerpaná. Ale je to zase úplně jako jiný druh, je to improvizace, udržet se v nějakém charakteru, i když vám někdo pokládá jiné otázky, než jste čekal, je to zábavný, je to velmi zábavný. Mluvím moc, že? Já už mlčím. Vůbec ne. Jiřínko, zažila jsi někdy něco takového, jako nějaký takovýhle umělecký zážitek? Nebo na co vůbec chodíš do divadla? Chodíš do divadla? Nebo chodíš na koncerty? Chodíš do kina? Určitě umělecký zážitek mám, nebo bylo jich za ten můj dlouhý život už hodně. Ale je pravda, vy jste herci, takže vás láká víc to divadlo, mě víc ty koncerty, ale když teda se zeptal na divadlo, tak teď v poslední době, no já to řeknu, od doby, co můj syn Kubík hrál, nebo prostě byl zaměstnán v Janáčkově opeře, tak nás občas tam jako přizval, teď tam mám i kamarádku, takže občas nás protáhne, takže v Brně, si myslím, v Národním divadle Brno, je taková jako opravdu vysoká laťka v opeře. Neříkám, že jsem úplně operní nadšenec, ale když už je to v kvalitě a prostě má to pódium, které je prostě nekonečné a nekonečně hluboké, tak to je opravdu nekonečný zážitek. No, ale jinak spíš takhle, protože celý život produkuju hudbu, učím to ty své žáky nebo i sama třeba někde nějakým způsobem vystupuju a když už to jako děláš prakticky 24 hodin denně, tak někdy fakt už se tě ani moc nechce jako jít ještě teda tu 25. hodinu někde dál. A takže tím se nevymlouvám, ale spíš teda v tomto smyslu se snažím podpořit třeba svoje kolegy. Jo, když vím, že prostě tam někdo, můj kamarád, moje kolegyně něco tam dělá nebo něco připravili, tak si myslím, že to beru z té kolegiální roviny. Tak. My pokračujeme v talk show Domácí hosté a já tady mám další téma, na které bych se vás rád zeptal. Týká se to míst, kde se cítíte dobře, protože já vím, že Pájo, ty seš vlastně z Olomouce, že žiješ teďka v Praze, bydlela v Ostravě
A vím o Jiřince samozřejmě, že bydlí v Drahanovicích, jinak nic moc nevím, jestli pobývala někde jinde. Ne, nepobývala. Ale teď co je teda možná důležité, a taky ne každý to ví, že ty se, Pavli, vyskytuješ každý rok v létě v Lednici na zámku, kde děláš průvodkyni, nevím, jestli ještě pořád. Teď už míň. A s Jiřinkou se potkávám pravidelně a vidím tady ředitele náměstské základní školy, pana Havelku. S Jiřinkou se potkávám pravidelně jako občasný svatební kameraman na zámku v Náměšti na Hané. Takže vy vlastně jste i takové jako zámecké dámy. A vy provádíte? No. Ne, já tam hraju. Jo. To už bych to řešila. Ale vždycky skvěle v tom zámeckém parku vypadáš. Fakt jo, tak to děkuju. Abych se teda zeptal, Paj, jak ty ses dostala do Lednice k provázení v Lednici a proč tě to tam pořád táhne, proč se tam vracíš a trávíš tam vlastně každý léto? Tak byl jsi tam. Já jsem tam byl, já to vím, ale lidi to možná ví. Je to tam nádherný. Já jsem se tam dostala úplně náhodou, protože můj tatínek tam zaštiťoval otvírání mostků, takových dřevěných, které se opravovaly v rámci památek v tom parku, a řekl mi, že tam mám jít na výlet, a mě se hrozně nechtělo. A já si úplně dodnes pamatuju, jak moje mamka za mnou přišla do pokojičku a říká: běž, buď ráda, že můžeš jít na výlet jako s taťkou, jako užij si ten čas. A já jsem to měla úplně otrávená ještě s jednou kamarádkou. No a já jsem tak jsme přijeli a šla proti nám paní Kastelánka se štěnětem labradora a asi ve třetí větě řekla, že má koně, což já jsem vždycky chtěla jezdit na koni, takže jsem se zamilovala do ní a pak do toho zámku a začala jsem tam jezdit jako na prázdniny jednou třeba za rok. No a až mi bylo 14, tak ve 14 jsem začala provádět a do té doby jsem jezdila na těch koních tam. A už jsem tam prostě zůstala a jsem inventář. No a průvodcovství je taková disciplína. My máme společného kamaráda Tomáše Uhra, který je přímo z Lednice. Ano, a provádí tam tak už ne, ale a taky jako provázel. A teď ten Tomáš, on je takovej docela sféráz, mimo jiné taky jsme spolu hráli v divadle na Cucky a on si vždycky na tu skupinu turistů vymýšlí takový různý pasti. Ano. A nebo to teda dělal jenom, když jsem tam byl já, ale je to pravda. Jo, že třeba pustí lidi před sebe do nějaké temné místnosti a pak vší silou dupne na poklop kanálu. Počkej, tak to je jako nic. To je nic. To je nic proti tomu, co se dělá. To záleželo na jakou... my jsme to dělali všichni, protože potřebuješ ten den nějak ozvláštní. A to je přesně to, na co jsem se chtěl zeptat. Nemusíme mluvit o Tomášovi, ale jak ty ozvláštňuješ provádění, aby to nebylo jenom takové to dobrý den, tady máte vlevo, vpravo, známe to všichni, tak jak vypadá tvoje prohlídka? Tak minimálně to, že mám jako vystudovanou nějakou hereckou školu a nějaký projev, doufám, že se odráží i na těch prohlídkách, že to přesně není to intonování toho a tady vidíte dveře, podívejte se doleva. Jo, že tomu se já snažím vyhnout a i sama pro sebe dělám strašně často, nebo dělám to vlastně na každé prohlídce, že tu místnost začnu popisovat od jiného konce, abych se nedostala do kolotoče a neříkala ty věty všechny stejně. No a pak si připravuješ různý přesně jako věci na hosty, na návštěvníky, ale pak hraješ hry i mezi sebou. My jsme třeba udělali si to, že jsme si vyrobili origami, růžový, oranžový a modrý takový ty jestřáby a různě jsme je rozmístili, aby je návštěvníci neviděli a každý byl za jiný počet bodů. A my jsme měli za úkol hledat během prohlídky, ale u toho mluvení, takže říkáte třeba, tak toto schodiště je z roku 1857. Tady na tomto schodiště se podíleli tři řezbáři a hledáte prostě ty jestřáby. A já jsem velmi soutěživá, takže to dopadlo často, takže jsem jako běhala, a pak jsme se zabíjeli vzájemně kartáčkama, že prostě během prohlídky jsme se museli zapíchnout a vždycky vlastně se stydím. Mně to přijde úplně perfektní, já všem doporučuju v létě zajet si na Lednický zámek a nechat se provázet tady tou šílenou partou průvodců Lednický.
Vy tam spolu vlastně po celou dobu i tak nějak jako bivakujete, že jo, v zázemí toho zámku. Taky jsem tam párkrát spal. Ano, a děláme tam noční prohlídky, kterým z Denda dělal občas plakáty, což si pamatuju. To je vlastně pravda, no, to už jsem stihnul zapomenout. My jsme prostě hodně propojení. To je my jsme to... hodně propojení, no. Je to pravda. No. No a to je super, ty noční prohlídky vůbec nesouvisí se zámkem. Takže tam přijedete a odehrávají se vám tam různý příběhy. Od prostě nějaký, co si pamatuju, tam byla nějaká antika. No a letos to snad uskutečníme zase, že se potkáme po letech tam ta partička a bude to svůdný zámek. Takže jsem zvědavá, co si ten Tomáš Uhr na nás připravil, jak to napsal ten scénář. A mohlo by to být docela sranda, takže tím vás zvu do Letnice. Jiřinko, a teďka na tebe. Vy bydlíte v Drahanovicích tak jako na začátku, každý to ví, že jo? Teď si představ, že jede od Olomouce nějaká skupina turistů, jo, a teď si jako myslí, že u těch Janečků jako a Šimunků, že je to jako vrátnice, že je to taková vstupní brána do Drahanovic. Kdybys měla takovou skupinu províst po Drahanovicích, jak by to vypadalo, kdybyste šli od té, řekněme, od těch Blat až po Horku, nebudeme brát teďka místní části, mi odpustí, aby toho nebylo moc. Ale jak by to vypadalo? Na co bys upozornila? No tak určitě po cestě nejblíž je zřejmě galerie u Kalicha, takže tady, já to tady mám ráda, čili si myslím, že bych svoje hosty nebo návštěvu sem přivedla. Pak teda bychom to vzali možná takhle jako kolem té věže. No a tam, kde já to mám ráda, vyšla bych tak za školu, tam za těma drůbežárnama směrem nahoru na Ludchos. Od tama je nádherný výhled, když se daří počasí, tak nejen Drahanovice, ale i daleký okolí. No a pak po Hraběnce, což je ta naše lesní cesta, a pak zase třeba tím lesem zpátky kolem potoka. Toto je taková, jako nejenom, že bych tudy provedla ty hosty nebo turisty, ale vlastně to je taková moje stezka, kterou já jedu ve smyčce už teda dlouho. A je dlouhá tahle stezka třeba? Jak to může být dlouhé? 4 kilometry? Hádá někdo víc? Paní kýve, že ano. Paní ve třetí řadě je... Jo, tak možná víc, no. Tak to jsou dobrá, že to ujdu 6. To seš výborná. Já si teda myslím, že bys byla skvělým průvodcem, kdyby nějaká osobnost, skupina osobností... Ne, úplně ne. Já nemám takovou výřečnost jednak a nemám ty znalosti. Já jsem tady sice rodák, dlouho tady žiju, ale nemám pamatováka. Nemám na to nějak přihrádku v hlavě. No a kdo jiný tady? Jiný, tak třeba paní Žáková ta zná. Paní Žáková. Jo. To bych třeba se zastavila u žáků, zazvonila. Ale jo, já si toho moc nepamatuju. Já nějak přes tu hlavu nejsu. Já tak asi jenom že se kochám, víš? Ale za to tady žijete dlouho, jste říkala. To jo. Takže víte, že ten tady s tím tohle, tady se stalo tohle. To i na tom zámku ty lidi zajímá mnohem víc než ty data. No to je mě jasný, že jo. Tak to by byla samozřejmě úplně jiná prohlídka. To by úplně i místní samostatný chodili. Okruh. To by chodili místní. Ano. Tak, ale já jsem o tom mluvil záměrně, protože chtěl jsem říct, že bys byla schopná tady provést nějaké osobnosti. V Drahanovicích totiž samozřejmě v minulosti, v současnosti spousta osobností byla a spousta osobností jsem zavítala. A jedna taková, bude to tady, já se teda pokusím, já doma nemám televizi, jo, takže pro mě je tady toto trochu problém. Dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte, abych se vám představil, jmenuji se Pavel Dostal, jsem novinář a byl jsem požádán svým přáteli zdejšími, abych vás provázel dnešním večerem. Tedy nejsem tady kvůli tomu, jak zlý jazykově určitě budu chodili tvrdit novinář, že se tady zavírá hospoda. Abych to uvedl úplně na pravou míru, tak že se vlastně tady dneska zavinili dutiny mé 7leté dcery. To bylo tak. Já jsem přijel domů z Prahy minulý týden a moje dcerka 7letá Pavlínka měla problémy
tady jsou nějaké dutiny, které někam vedou, já tomu nerozumím. I vzpomenul jsem si, že mám kamaráda z místního, který zde bydlí, jmenuje se doktor Jiří Kučera a že je primářem na nosním, ušním, krčním oddělení fakultní nemocnice. I zavolal jsem mu, že mám tento problém, on říká, přijdi, já jsem přišel, dítě mě, musím říct, bez láhve, přednostně i bez obálky, prostě beze všeho zoperoval. A já jsem s dítětkem odešel domů. Já jsem neviděl, že jde o zradu. Protože večer se ozval telefon a Kučera dostal. Ahoj, ahoj. Děkuji ti, Jirko, bylo to fajn. Ano, ale já nevolám kvůli tomu, prosím tě. Prostě doktor Kučera mě řekl, že se koná dnešní večer tady a jestli bych nemohl dělat průvodce tím večer. Čili já jsem byl doktorem Kučerou vydíranej. Dovedete si představit, že byste ušaři, dosaři a krčaři něco odmítl? Člověk neví, jak to s ním dopadne někdy a když zase Jiřího Kučeru bude potřebovat. Jiří Kučero, já jsem tady. Tak to bylo takový možná trochu překvapení ode mě. To teda. Ten záznam jsem dlouho hledal. Já totiž, když jsem byl malej, tak jsem byl tady žákem Jiřinky a hrál jsem na flétnu. A mě tvůj taťka jednou taky vlastně uváděl na koncertě. On tady byl dvakrát? V roce 95 a 96. Tohle je koncert z 95. roku z Drahanovic. A v roce 96 byl koncert ve Střížově. A tam jsem teda vystupoval. A chtěl jsem říct, že jsme ho tady opravdu, tatínka, vnímali jako osobnost. A nezapomenu, jak vlastně my jsme se poprvé potkali v roce 2008. A já jsem říkal, to je Pavla Dostálová. A teď jsem jako za tebou přišel a jedna z prvních vět byla, já znám tvýho taťku, on mě uváděl, jak jsem hrál na flétnu. A ty jsi řekla, jo, to říká každý druhý. To není pravda, to bych neřekl. Něco takového si tehdy řekla, ale možná to bylo ještě v tom bouřlivým, možná vlastně to byla trochu ještě taková ta naše puberta, takže nevím. Každopádně myslím si, že nemluvím jenom za sebe, když řeknu, že Pavel Dostál tady zanechal nesmazatelnou stopu. Málo v kterém rozhovoru se tě na taťku neptají. Takhle, já jsem jako úplně upřímně, já jsem se s tím nějakou dobu asi vlastně vyrovnávala, že jsem si říkala, ty brďo, tak já chci jako fungovat sama za sebe, chci, aby mě lidi vnímali jako já, jako moji osobnost a ne skrz to, co provedl. Provedl, Ježíš. Provedl to dobře. Mami, promiň. Teď se dělal táta. Na druhou stranu, ale zase, jsem strašně pyšná na to, jako co táta zvládl a co dělal. A vlastně jsem se dostala do bodu, že rozumím tomu, že se mě na něho ptají, protože za prvé je to, nebo ano, pro ně je to i za prvé, je to jako čtenářsky zajímavější. A já to chápu, že oni to nějakým způsobem chtějí prodat, ale strašně je důležitý najít vyváženost v tom článku. Pokud dělají s váma rozhovor a dělají ho celý o tátovi, tak je to divný. Zároveň by bylo divný, kdyby se mě v tom článku na něj vůbec nezeptali. Jo, takže tomu rozumím. A musím říct, že se mi strašně často stává, že když se o něm začneme bavit, takže tím, že táta se pohyboval jako v podobném světě, s podobnýma lidma se setkával jako já, tak díky těmhle lidem, kteří se mnou o něm mluví, ptají se mě, tak on pořád jako by je. Jo, já se dozvídám totiž neustále nové věci nějaký o něm, že mi ten člověk řekl, no a my jsme tam dělali to. Pan Kučera by řekl, no kvůli vám, prostě ten byl. jo? A takhle najednou, takže vlastně jako já jsem strašně ráda, že to neutichá, že on tady vlastně díky tomu pořád je, takže čert vem nějaký moje ego. Tohle je prostě hezký. Pan Kučera tady mimochodem vidím, sedí v druhé řadě. Který je pan Kučera? Za to rád, určitě. Vy jste pan Kučera? Tak já vám moc děkuju. Za ty dutiny. Za ty dutiny. Ty brďo, tak to je hezký. Jo, takže
Každopádně právě možná i takový jako dosah toho tatínka, to kolik měl různých známých, určitě jak v politice, tak v té umělecké sféře, tak si myslím, že by byl vlastně dneska takovej jako influencer. Dobrý. A to se dostávám zase zpátky k tobě, že ty seš taky trochu influencer, nebo máš dost sledujících na Instagramu. Já bych doporučil podívat se na Pájin Instagram, on je docela bláznivej, někdy tam fakt dělá takový psí kusy. Jestli někdo má, disponujete tady tou sítí, tak odebírejte Pája sdílí. Jo, ty jsi hodný. Pája sdílí. Drahanovice mají dohromady i s Ludeřovem, Střížovem, Kníčkami a Lhotou nějaký 2000 obyvatel necelý, tak to budeš přes desítku a pak už tam můžeš mít placenou nějakou tu, ne? Jo. Já nevím, jako to teďka fakt zveličuješ, Dendo, já mám, jako fakt nemám moc lidí vůbec a já mám Instagram přesně pro vyblbnutí, já tam jako nepracuju, nějaký nabídky, které jsem měla, jsem nepřijala, protože bych nechtěla, jako aby moje práce byla Instagram a mám to jenom jako na kraviny. No. A proto ji mám taky hrozně rád, že je takhle skromná. Jo. A teď ale, abych od toho úplně neutekl, co politika? Co ty a politika? Dneska jsme se koukali na party, že jo? Sleduješ politiku, že jo? Jseš i jako nějak... Budeš jednou ministryně kultury. Jsi se zbláznil. Ani jako... Dobře, jako... Být v herecké nebo v divadelní branži, když váš táta byl ministr kultury, je těžký, ale když byl ministr kultury na ministerstvo kultury, to by byl sebevrah. To vůbec. Tak jako podívej se, kdo na ministerstvo kultury chodí. Jo. A kdo tam nebyl, tam se... Ne, já si z toho dělám legraci, ale určitě ne, já jako politice nerozumím, proboha. Já vlastně od té doby, co není táta, tak jsem se začala čím dál víc ztrácet, jo? Že on byl takový průvodce nějaký, protože v té době to byla součást nějakého našeho života. No a já politiku, vlastně jednu dobu jsem jí sledovala hodně, hodně aktivně a vlastně se mi stalo to, že jsem z toho byla nešťastná a tak jsem se od toho trošku odstřihla, takže samozřejmě sleduju to dění, ale třeba myslím, že moje máma to sleduje mnohem víc a vždycky, když potřebuji něco vědět, tak jí zavolám a rozčulím se spolu na drátě. Jiřinko, jak ty to máš s politikou? Ty starý, já si nejsem jistý, kandidovala starý někdy v komunálních volbách? Já jsem tady si dovolila kandidovat, myslím, že dvě volební období jsem byla v zastupitelstvu. Takhle, ono, tam nebyla ambice být političkou, ale být užitečnou občanům Drahanovic, což je asi moje prostě krédo životní, jo? Jakože prostě být tady pro lidi, být tady pro obec a něco jim zprostředkovat a tak. Takže tímto zase naivním krokem jsem vstoupila do politiky a to bylo špatný, jako já jsem se tam trápila, protože fakt jako to není moje parketa. A pak jsem to teda, mezi tím samozřejmě tady už probíhaly koncerty, který tady byl jeden z prvních, ale pak následovala celá řada, desítky prostě vystoupení a no a pochopila jsem, že moje místo je prostě skutečně v té kultuře, na tom pódiu, nebo u těch varhan třeba, nebo prostě s lidmi a nezatížená prostě politikou. Fakt nejsem politik. A dneska vůbec, to se vědomostní test, to doufám nebude dneska, opravdu nevím. A když mají být volby, tak já se chovám docela intuitivně, já vybírám... Ale já myslím, že vždycky jsem trefila dobře. Nevím, na co teď narážíš. Tak skoro jsem se tě dotkla. Je fakt, že já vlastně teďka prozkoumávám tady ty nové vody komunální politiky a že je to zajímavý. No. Zajímavý je slovo, za který náš docent Sikora na katedře vyhazoval od státnic, tak ho nerad používám, ale v tomhle kontextu si dovolím použít slovo zajímavý. Zaspomínejme ještě na ty koncerty v 90. letech, na tu atmosféru, která tady tehdy byla v Drahanovicích a jak se vlastně proměnila kultura od té doby. No, tak já si myslím, že ano, jak jsi řekl, devadesátky, tady to, co jste měli možnost ten
to antré postřehnout, tak to byl rok 95, ale myslím si, že krátce předtím už byly nějaké jiné pořady. Odehrávaly se vždycky tady na té naší hospodě u Ostrých tenkrát, jenže to už bylo taky finále, taky to tam pan Dostal zmínil. Ale co bych chtěla, já bych asi vlastně to chtěla dát do nějakého kontextu, protože proč to začalo být tak jako úžasný. Já si nemyslím, že tam byly nějaký úžasný výkony, jo. Jako byli jsme prakticky amatéři, i já nejsem taky zpěvačka a dovolila jsem si tam zpívat, dokonce i tančit, jestli jsi to viděl teda. Takže to už jako bylo hodně, ale... No ale myslím si, že přišlo něco, co se prostě takhle jako setkalo lidsky. Já jsem byla těsně po mateřské a mladé dámy, které mají těsně, jsou na mateřské nebo těsně po mateřské, možná ví, o čem mluvím, že máš strašnou touhu už vypadnout od té plotny, od těch postýlek a od těch nočničků a začat dělat něco jinak, jinýho. Takže toto bylo pro mě přihrávka. A další přihrávka vlastně zvenku byla ta, že dlouhý roky, možná dvě desetiletí minimálně, tady nebylo nic v Drahanovicích. Takže to je značka Ideál. Cokoliv bys udělal, tak prostě to byla pecka. A já bych řekla, že jestli někdy to dílo Štěstěny, ono to nechodí každý den, ale prostě tenkrát se to fakt sešlo. Já asi z nějaké opravdu, než, jak jsem to řekla doma, než prostě skočit z mostu, tak rač jsem šla dělat něco smysluplného. Jako, ne, protože jako fakt, no tak jako, žensky to prožívají všelijak emocionálně. Dívám se na tvého syna Kubu, ale on si který to málem sirotek. No, tak já si myslím, že dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře a vlastně, ale je to paradox, že vlastně dobré věci nevznikají na objednávku, nevznikají nějakou tradicí a tak dál. To musí prostě plesknout, to se musí potkat, to musí někde zařinčet a pak to jede. A ono to fakt jelo takřka samo. Ale pozor, úplně samo ne, protože museli jsme něco pro to udělat. Takže já jsem vyběhla na zahradu, protože jsem slyšela vždycky ze zahrady Jirku Kočeru, jak zpívá tu Internacionálu a tak. A říkám, tak tam je potenciál. Jako to je, tak toho berem. Samozřejmě můj bývalý manžel Vítě jako byl úžasný muzikant. Hanička Vyroubalová, která tam se mnou seděla u klavíru, tak byla jedna z mých prvních žaček a byla skvělá a ta byla taky spoluautorkou. Svatka Lichnovská, bývalá starostka. Já teď, Fana Halo, František Navrátil, jo. Je tady taky. No, nespomenu všechny, nechci tím urazit, protože samozřejmě v ten tým byl napřed méně početný a pak se rozrůstal. No ale co já jsem tenkrát ještě vlastně ani tady neučila v Drahanovicích a jenom jsem zas nějak intuitivně cítila, že v tom programu by měly být děti. Že by tam prostě potřebujeme tam ty děcka dostat. Tak jsem šla do školy, zazvonila jsem na školu, šla jsem za paní ředitelkou Pospíšilovou a vysvětlila jsem jí, co, jak bych si to tak představovala. Tak jasně, tak to tady zkuste. A já bych řekla, byla obrovská zase štěstí, nebo já si myslím souhra náhod, že v tu dobu, já nevím, jestli v 80. letech druhá půlka, musela tady tyc nějaká fakt jako silný proud, prostě rodili se strašně dobrý děcka. Fakt jich bylo hodně a i nám se narodili, ale fakt ti žáci, když já nechci to srovnávat, ale samozřejmě mám tu možnost to srovnat, byli výborní, ty děcka byly, fakt s tím se dalo pracovat. No a pak už to jelo a jelo to prostě non-stop skoro 30 let. Ale pozor, proměňovalo se to. No, o tom jsem právě taky chtěl mluvit, že se to určitě proměňovalo. My tady vlastně teďka se snažíme trošku navázat taky na kulturní program, který tady v galerii dělal tvůj syn, ano. Kuba Kon, kterýmu bych chtěl poděkovat, protože si myslím, že tady dělal fantastické věci a že je škoda, že se vlastně teďka i stěhuje, pokud to stále platí.
Tak já doufám, že zachová Drahanovicím věrnost a opravdu jako Kubo pro tebe potlesk za to, co jsi tady dělal. Těžko se na to bude navazovat. No a taky samozřejmě do toho vstoupil covid a ovlivnil kulturu celostátně a nejenom celostátně, ale vlastně po celém světě. A tady bych se možná, Pají, zeptal tebe, jak vnímáš ty změny a jestli nastaly nějaké změny po tom dvouletém období útlumu a jestli se to podepisuje na publiku, jak to vnímáš jako herečka? Mám pocit, že to jde ve vlnách, že vlastně hned po covidu byli lidi, já jsem si myslela, že se budou víc bát a mám pocit, že byli lační po kultuře, takže byla jako první vlna, jsme byli nadšení, pak to nějak upadlo a teď si myslím, že má na to vliv to, že opravdu je to teď jako těžký, co se týká jako nějakých cen a všeho, nějaké ekonomiky, tak první, co si jako od pusy urveš, je kultura, je to logický, takže si myslím, že lidi teď hodně přestali chodit do divadel, ale já to absolutně chápu, jo. A že přesně ty divadla se potýkají s tím, že už nemůžou snížit cenu té vstupenky, aby přišlo víc lidí, že, takže to je takový jako, že teď mám pocit, že je strašně jako blbý období pro divadlo, že pokud to není nějaký specifický divadlo, kde je fakt narváno vždycky, jako jsou určitý muzikály, nebo teďka v Ostravě je to divadlo Mír, kde je Štěpán Kozub, protože ten je teďka jako, a to je vynikající herec, tak tam mají furt vyprodáno, ale ty většina těch dalších divadel si myslím, že trpí tady tím, že to nesouvisí, jako, nebo souvisí to samozřejmě s covidem, ale že už to není vlivem té úplný jako zástavy toho, no. Takže si myslím, že taky pitomý. Jiří, ty vnímáš nějaký dopady ve škole? Covidu? Já si myslím, že až tak úplně ne. Jo, jako byla to teda zkušenost docela drsná, kdy takřka ze dne na den, když začal covid a museli jsme teda pracovat a vyučovat online, tak to pro mě, já už jsem starší ročník, takže mě to dělalo trošku problém, ale naštěstí mám kolem sebe tým dobrých chlapíků, tak z rodiny samozřejmě, kteří mě udělali takový manuál, nalepili to na počítač a kopírku a tady návod pro Jiřu. To jako není návod pro všechny, pro Jiřu. Jako. A teď zmačkni vpravo nahoře žluté symbol. Jo? A, no tak fakt trošku pro idiota, ale mě to posunulo. Posunulo mě to v té technologii, že jsem poznala prostě, co je to Facebook a že jsme se propojovali. A samozřejmě bylo to trošku okřesané v té kvalitě té výuky, ale vyprovokovalo to vlastně zase hledat cesty jinak. Jo, začali se natáčet, jo, dělali se přenosy, dělali se fakt jako různý takový ty skrumáže, jeden se natočil v obyváku, druhý někde o 10 kilometrů jinde a pak to někdo zmixoval. A myslím si, že nabídlo to opravdu něco jiného, takže si myslím, že jsme se projevili, že jsme schopni přežít cokoliv. Jestli je to úplně ta pecka, nebo jestli je to ideální, to asi není, ale já to vidím vlastně pozitivně. Že jo, i tím, jak jsme byli izolovaní, tak každý jsme si museli trošičku zalíst do těch svých mindráků a to je taky dobrý, jako. Prosím tě, já jenom teď jsem si u toho tak jako uvědomil a vzpomněl, jak jsem k tobě 3 roky nebo 4 roky chodil se učit hrát na flétnu. To mi přijde hrozně vtipný. Jako to je... No promiň, nesmíj se, jako flétna vypadá jako vtipný nástroj, ale to je jako těžký umění a hned ti řeknu... Pro... Já mám 2 cykly na příčku, takže vím, co to znamená, ale že ty jsi... Kruh se uzavřel. Jiří, jak se dá v onlineu učit hrát na flétnu? Počkej, já jsem...
Jo, dá se, víš co, ale musíš počítat s určitým časovým zpožděním. Ono to není jako, já jsem třeba zvykla ve škole jako takhle ťukat do toho stolu nebo tak tou nohou o ten klavír a prostě ten rytmus tam je, ale teď jsem to dělat nemohla, protože to nešlo. Takže já jsem zase našla cestu, řekla jsem žáčkovi nebo potažmo rodičům, prosím vás, opatřete si metronom, ten si zapněte tam na druhém konci. Někteří s tím měli obrovský problémy, i plakali třeba, ale zvládli jsme to. No a jelo se, no. Metronom. Takže v Drahanovicích je teď v každé druhé rodině metronom. Jo, mají všichni. No já si z těch let, co jsem vlastně strávil tady jako na Zušce v Drahanovicích, tak si pamatuju jeden večer. Jeden večer. Mám se bát? No, nevím, jo. Jeden večer, který jsem strávil v slzách, protože jsem nebyl schopný se naučit hrát z paměti Běžela ovečka. Tak ale... Sorry. Prosím vás, kdybych pustil ten záznam... Cože? Ne, já tak jako to je očividně, jsi netalentovaný tím pádem. Je dobrý, to je možný to samozřejmě. To je možný samozřejmě. Já jsem jenom chtěl říct, že když jsem si pak pouštěl záznam z toho Střížova, kde tvůj tatínek uváděl koncert, my jsme tam nastoupili já jako cvalík v kalhotách vytažených po prsa, jak mě maminka vždycky dávala, aby mi nebylo zima na záda, tak jsme tam nastoupili a teď teda tvůj táta samozřejmě nám to nedal zadarmo, jo? Ne, že bychom hned začali hrát, jo? On, zahrajte mi tady něco tak z placu jako bez not. Ježiši. No samozřejmě všichni se orosili z těch 4 děcek. Jediná Jana Hoková teda vystoupila z té řady a začala hrát Běžela ovečka. Tak, a já teď odstoupím na chvilku od mikrofonu. Ty ses naučil Běžela ovečka. Ale to je krásný. Prosím vás, já držím v ruce svoji flétnu, kterou jsem vyčistil. Nehrál jsem na ní zhruba od té 4. třídy a já bych teď hrozně chtěl poprosit Jiřinku, jestli by mi zahrála Běžela ovečka. Je to od G. Ne. Od G. Od G. Ne, já se omluvím, protože já jako dáma připravila jsem se tady do společnosti, namalovala jsem si rtěnkou tak docela nahusto a to není vhodné. Takto upravená, nemůžu hrát na zrcadlovou. A ty už se z toho naučil. Teda musím říct, že když tady přišel Peťa Šimunek mi pomáhat se stavbou, tak říkal, Jiřa ti nezahraje. Na to zapomeň. Tak pak je tady ale druhá paní na holení, která říká, že jsem netalentovaný, takže Páju, já jsem zvědavý. Já si to taky nepamatuju. Co nás pěkně... Pavla Dostálová a Běžela ovečka. Já ti to vrátím. Co to není? Gé, bych řekla, konec. Nádhera. Omlouvám Janě Kropáčkové, mé paní učitelce. Byly tam takový dvě drobný zaškobrtnutí. Přesně vím, co by Jiřa na to řekla v té hodině. Saně. Tak, teď pomalu spějeme k finále a já bych vlastně dostali jsme se ke škole a... Jiří, ty učíš a Páji, ty taky učíš. Ano. Koho a kde? Já mám svůj herecký ročník, je to vyšší odborná škola herecká v Praze, takže učím herce herectví a hrozně jsem si teďka vzpomínala na ten online, jak to bylo strašně těžké v době covidu učit herectví online, to bylo jako šílený. Ale přesně, vznikly nové věci, nové postupy,
myslím, že i nový žánr trošku, tak jako, že na jednu stranu to mělo nějaký plusy, ale bylo to těžký, bylo to těžké. No, u tebe předpokládám, že to už jsou poměrně teda velký děcka, to už vlastně ani nejsou děcka, takže předpokládám, že jsou všichni talentovaní, dá se říct. Ano. Ano. Nicméně na té základce si myslím, že je to trošku takový nebezpečný v tom, že někdy prostě ty rodiče chtějí za každou cenu, aby děcko něco dělalo a ono nemá talent. Že, Zdendo? Tak jsi mi to vrátila rychlejc, než jsem si myslel. Poznáte, když člověk nemá talent, nebo dítě, jako poznáte to? Dneska jsme zrovna měli rozpravu s jedním z mých žáků, který už je profesionálním kantorem a hudebníkem a opravdu v těch někdy 5, 6, 7 letech, když přijde to děťátko s maminkou ke zkoušce přijímací, tak jo, on tam něco může zaspívat, zatleskat, nějak se může projevit, ale nepoznáš všechno. Jo, někdo zaspívá líp, ale zase třeba až ho máš v hodinách, tak zjistíš, že minus je někde zas jinde třeba. Jo? Jako, takže ne, já nevím, já za svou praxi říkám, možná má někdo jiný, ne, jako jinou zkušenost, ale já to takhle na první dobrou nepoznám. Po čase, jo? Jako po, třeba už po nějakým měsíci už víš, že, jo, že by to šlo. Ale těch faktorů, který musí se spojit dohromady, je strašně moc. A, ne, no, a není to vždycky tak jako jednoznačný. No. Já bych možná řekl svoji zkušenost, protože jsem vlastně vedl studentský soubor a taky jsme občas si s kolegyní Martinou Bičevou říkali na začátku, ty jo, jak tady tu osobu napadlo jít hrát divadlo, ale ono je zajímavé, že vlastně na té střední škole to plnilo ještě jinou, že jo, takovou tu komunitní, společenskou funkci, že to dítě chce někam patřit a ono třeba opravdu jako začne fungovat až druhý rok nebo se objeví v něm, jako, jo, probudí se to v něm vlastně. Takže bych vzpomněl svoje skvělý kamarády, třeba Viktora Zavadila nebo Bořka Jouru, ze kterých jsme si občas jako utahovali, že ten Viktor je akorát naštvaný, jo, a vlastně nic z toho, nebo že ten Bořek chodí jako že houbaří, jo, a dneska to jsou výborní profesionální herci. Viktor Pala třeba. Ano, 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 s Viktorem už jsem domluvený, že do Drahanovic přijede na talk show, takže se můžete těšit. A Takže vlastně by nás mrzelo, kdyby ty děcka na začátku tu příležitost nedostali. Přesně tak, určitě, určitě. Takže v tom se asi tak shodneme. Dobře, protože tady máme Velikonoce, tak taková tématická otázka, jak slavíte nebo neslavíte Velikonoce, jak je prožíváte, zdobíte si domácnost nebo nezdobíte? Na mě? Třeba? Může třeba? Pája třeba začít. Nebo Pája. My to slavíme tak, že si vypneme zvonek. Ne, my, ale ne, není to pravda. Dneska jsem lihovkou nakreslila mamce na zahrádku 2 vyfouklý vajíčka. A pozor, ještě před domem máme ozdobený zlatý déšť. Před domem znamená před panelákem v Olomouci. Takže to je tak jediný. A jinak přítel mi říkal, že mě prostě teda zítra vymrzká, ale já to jinak vůbec neslavím. Se přiznám, Velikonoce mě jako pardon, ale se mě moc netýkají, no. Možná to beránka bych snědla, ale všechno. Ještě, že je tady ten kostel odsvěcený. I tak je mi tady z toho úzko, že to říkám. Jiřinko, a ty? A já? Víš co, možná se to hodí jako dát do nějaké vazby, že jsem měla zkušenost asi 20 letou, kdy jsem byla varhanicí tady v kostele, takže jsem naprosto poznala i tu tradici křesťanskou, liturgickou, takže pro mě jako varhanice byly vždycky
vždycky Velikonoce tím nejsložitějším obdobím, protože to fakt byl, ty obřady jsou náročný, jo, i jakoby nějakou strukturou a tak, i přípravou. A samozřejmě tuto rovinu já vnímám, já ji respektuju, ale myslím si, že mě vyhovuje prostě jít si spíš, si prožít tak jako každý den, nejenom Velikonoce, svým způsobem vnímání. Nepotřebuju k tomu rituál, nepotřebuju k tomu, řekněme, něco předepsaného a spíš jdu po pocitu. A tyto letošní Velikonoce, já jsem byla v takovým nějakým klídku, ještě jsem s přáteli se bavila na to téma, jako ctít ty tradice, nectít, jestli už to není něco vyčpělého třeba, ale to je věc názoru. Ne všude je to vyčpělé, někde opravdu tradice má svůj obsah, což bych řekla Drahanovice a okolí, tady je to takové vlažnější, jako je to tady vlažnější a zřejmě i můj přístup je vlažnější. Takže já si spíš dám tu pohodičku, včera jsem teda neupekla beránka, já jsem se zeptala, jestli chcou nějaký velikonoční tvar a řekli ne, udělej ty svoje frgále. Tak jsem udělala frgále. No a jo, jako prožívám to, cítím, že je to svátek, ale tak úplně střízlivě. Říká Jiřina Janečková. Tak já samozřejmě, protože ten formát se nějak jmenuje Domácí hosté a chceme tady trošku teda konkurovat tomu fotbalu, já doufám, že už teďka jako chlapci vyhráli, tak jsem si připravil na závěr, protože nějak to skóre jako musí dopadnout. Jo, takže pro vás mám takovou malou soutěž. Teď k tomu řeknu, vůbec se nebojte, nebojte se. Teď k tomu řeknu takovou jako malou legendu. Jo. Tak tady vlastně, kde stojí ta galerie, tak tady býval taky rybník. Rybníček, proto se to tady v Drahanovicích jmenuje Na rybníčku. Když si přečtete dějiny Drahanovic, které napsal kamarád, kolega Roman Paulo, tak tam právě tenhle rybník zmiňuje. A já jsem si pro vás, dámy, připravil dva takové rybníčky, ze kterých budete muset vylovit rybičky. Už jsem se lekl, že nevím, kam jsem je dal. Tak pozor, to je moje dětství. Takže, no. Já tak jsem to... velmi soutěživá, já si otevřu už ty tlamičky, jo? Počkat, jo, to je podmínka, jo? Aha, aha. Prosím vás, my jsme tady... Tak, prosím vás, dámy, znáte pravidla tady té zábavné dětské hry? Ne. Vezmete si udičku. To je toto. Ano. Případně, pokud je někdo hodně soutěživý, může si vzít i udičky dvě a lovit takzvaně obouruč. Mm-hmm. Důležitý je, abyste si rybníček pořádně natáhli. Jo. Protože tak... Počkat, tak tady tímhle se to takhle natáhne. Jo, to se bude hýbat. Přesně. A oni ty pusy otvíraj a zabíraj. Dívejte se, já vám to ukážu. Počkat, takže... Jo, tak to je daleko složitější, než jsem si dovedla představit. Já si to tady moc lidi užijou, ty řady, to uvidí. Já to budu komentovat. Tak já si to připravím. Já bych vám doporučil pořádně si natáhnout. Jiřinko, zvláště, pokud to nikdy nehrál, přidržuj si rybníček, aby se ti ryby neroztočily. Nepřetáhnout, jo, ale natáhnout pořádně. Jo, opravdu pořádně natáhnout. A jakmile řeknu včil, tak vy pustíte rybníky, rybičky se roztočí a která vyloví víc rybiček, než se jí rybníček zastaví, tak ta vyhrála. Jo, ale tam je, šprtám je na stůl. Já myslím, že vítězem dneska jako budete obě. Já jo, to ale jenom tak, abychom, jo, až se mě pan starosta bude ptát na zastupitelstvu, jak to dopadlo, tak abych řekl, vyhrála Janečková 3-0. Třeba. Dobře. Takže, připravený? No. 3, 2, 1, včíl! Tak prosím vás, vypadá to, že Pavla má teda brutální náskok, jo? Hotovo! Pavla! Ale je, mě to taky prosím, šlo, mě to taky šlo. Prosím, Jiřinko, neschovávej rybičky, spočítejte si teď každá, kolik rybiček jste vylovili. 5. 21.
Nekecej, kolik jich tam máš? Osm. Takže tady máme 8 rybiček a tam máme 5. Takže prosím vás, dneska hosté vyhrávají v Drahanovicích 8-5 a já bych vám moc oběma, jak Jiřince Janečkové, tak Pavle Dostálové, chtěl poděkovat za to, že jste přišli a že jste se tady té naší zábavné talk show účastnili. Moc vám děkuju. Děkujeme, a budu se těšit s vámi někde a s vámi při dalším dílu talk show zase na viděnou. Hezký odpoledne, hezký jaro.